Takže vás vítam u našeho vláčku. Ej. Vůbec nejde, jsme skončili už je to dlouho. Jak se to vládá, dobře. Mohl bych si pojet, jak se to vládá, že? A dobré, met. Tak tu jsme ještě rozhodně nebyli. A, pardon. To bude zamčené, co? Pojď, dávaj. Tady mě střejí ptáka za achievement, ale nemám na to ammo. Bitch! O tom zaj nebudem bavit, nejlepší som. Neměl jí nárok. Dobré, otevřeme tohle. A teď tohle. Ježiš, ne, to jsou ti velcí. Dobré, já ho nevidím. Easy. To jsem nemusel, no. Jsem jako tam asi mohl nechat střejt to, a tak budíš. Zkus mi se nehealovat, dejde mi holo zase. Aha, pěkně. Jako, jak? Musel jsem. Ale. Kemper. Dobře šel? Já mu dám, že má celou krabici nějakých cornflakeů. Žebrak. Já chci za něho prachy. Tu jsem měl možná použít ten barel, no. Tak to jsem se zase posedal v vrcholově. A on tam jeden je. A je tam taky taková ta rozbitá zeď. Já mám achievement, jo, to že mám zabít 4 jedním barlem. Pšiu. Bitch, easy. Pak tady ta hra vůbec není žádný challenge. Další camper. A on je zraněný. To nemůžu už vůbec používat metky. On zase bude krvacet jak vůl pořád dokola. Prasco. Jasné. Aha, to je jako... No. Nerád, ale musím prostě. Nerad používám ammo. Aha, to je furt. Já bych tomu takovou... Jo, on se dá ojebat. Ježi, on je slabunky. Bych asi říkat neměl, že když mám tolik HP. Ale bude přečet to rychle. Mám kluč a vybité okno. K čemu je kluč? Mě zajímá jako, to můžu otevřít jedny dveře s tím klíčem nebo všechny, abych si třeba otevřel tady tohle. Aha, to ani nemůžu otevřít, dobré. Dobře! Nevidím pod sebe prostě vůbec nic. Pome. Oni jsou strašně easy, to ani není challenge. Já ho minu. Dobré, mrtvý. Nemůžu si dovolit už dostat hit. Já myslím, že mám jít ještě do Prahy, jenom já si chci vyklidit cestu. On bude mít určitě to jen, že? Ne, u něho byl klíč, to je, jsem tu stejně, já jsem musel jít. Jsem tak dobrý v té hře. Mužská intuice. Pff, jaké ženy.
Možná jsem tady taky nemusel jít, jsem mohl jít tady a pak to vzít tam, že? Ale dobře, zas jsme nemuseli použít heal, já jsem taky šéf, já prostě mám nějaké perky, že já se musím nadamageovat na 8 HP a potom easy, všechno dám. Taky by bylo fajn, kdybych třeba jednou přišel sem a pak to nebylo, to by bylo docela sranda. 9, 4, 5, 6. A jdeme preč odsud. Nechci ani sekundu. Nevím, kolik epizod ještě tady z toho zbývá, tak podle mě 2, 3. Dneska jednu, zítra jednu. Jo, zítra ještě jednu dáme. A pak není čas už. Pak jak si k nejsem doma. Už jdu, už jdu. A on to jenom, že krvácí, on to nepotřebuje. Dobrá, mídlo. Tebe musím dát pryč. Musím poklikat jak šéf. A ještě jdem dát jídlo tam tomu a měl být klid na chvíli. No, že ještě co krvácí zase potřebuje všechny moje metky. Však kolik má už? Aha. Ten je fulka. Já už to musím připravit, jako. On je elektrik za $230, ale to je dost. Dobré, teď chvilku nekrvácí, takže jsem v klidu. A pojď, o, vykřičník. Pozdávaj. Rave spal, ej, vypadá to, že to je konec. Co se stalo? Nemáme palivo. Nemůžu pro tebe přijet. Já vím. Já jsem se chtěl mluvit. Když jsem začal pracovat, byl jsem s tebou strik. Zkus dojít do nejbližšího města. Chci mimo vlak, nemůžu se dostat ven. S Bohem, počkej. Rafael je offline. Aha, takže vlastně týpek je mrtvý. Týpek je lehce mrtvý. Najrychlej! A to ještě asi nejsme v té metropoli, co já jsem se nepojel na mapu. Zase v noci. Zase mám jet, jak se jmenuje ten choj. Solid Snake Beach. Tu nikdy nikdo není ze startu. Dostal jsem šroubky, pěkně. A jídlo, jídlo. Někdo ví, co to Toncek potřebuje. Trošku moc nábojů. A kolik jich tu je? To kolik vás tu je? Dobré, tak to se jdeme ještě pojat tady nahoru asi. Jako ta brokovnice je fajn, ale já ji nechci moc používat. Kvůli tady těm situacím. Jako teď bych mohl vyjít nahoru a jít doprava, ale já se nevím, třeba napravo nebude nějaký další šmejt. To by mě asi jako trošku odrovnalo, no. No, to je pěkné, jako no, dochází imunice a to teda ve velkém. Já jsem mohl střejda jít nahoru, že? Že mi to nenapadlo třeba dřív. I když nevím, jestli by mi to nedal damage. Víš, vrát se zpátky k ním. Já mám červené oči a pro mě nějaký vrah. Jak Daredevil. Kaj, ujo.
Já nemůžu číst některé ty cedulky a některé, jo? Shit. Jsem doufal, že ho zabije, protože kdyby běžel za mnou, tak bych umřel. Kdyby ho nezabil, tak se zabiju já zas. Já jsem chtěl zabít oba dva naraz. To už taký reflex, jak prostě vejdu do dveří hned mačkat. Uf, ještě to nejde oteřit, bo tu není prostor kam utéct. Tak já jsem právě ten klíč našel, jako pěkně no. Ne! On potřebuje 5 jenom? Nepotřeba 6? Dobré, 4. Aha, už nám na přebití pěkně. Já vím, že je můžu nějak třeba ojebávat, že můžu chodit vrchem, ale... No. Pojď, pojď. To byl jeden z těch, které musím ojebat. Aha, to vlastně já nemusím zabít. A nebo taky musím, no. A nemám náboje do pistolky. Zase ten blbý zvuk. To zbije úplně, je to jako... Na 3 ta brokovnice dává větší damage pažbou? Proč, kdybych to věděl dřív? Proč to dávají tolik dveří, když v těch místnostech nic není? O tomhle se nebudeme bavit. Ticho, nikdo si na to nespomene, kdo se na to vzpomene, ani snad mě, nevím, všechno. Já myslím, že mi chce zabít. Co počuje, jaký vlak? Padej do vlaku. Budoucnost pryč, to nemá budoucnost. Jenom jeden přeživší. Aspoň, no ale zase zraněný, ještě mám těch 6 mest medek. Co jde, 4. Pěkně. Dobrá, já si musím vycraftit ammo do pistolky. Doufám, že máme všechno potřebné na to. Šroubky jsem našel. Ke kraviny. Zaměstnáme nějakých víc vlaků jako Belus 07. Tam nejsou dvě nuly. Agent Belus. 500 eur. V klidu. Dobré. Dejte mi pár sekund, já si pak potřebuji nutně vycraftit dál. Pěkně. Dobré, ještě na dlouho. Dobře, dochází HPčka. Dobré, musíme ho vylečit, fakt. Žebrak. Tady ta burka je zas hladová. Já nechci dávat jídlo, dokud nepotřebuji. Jenom ona ho fakt brzo bude potřeba dát, teda hodně brzo. Víš co, na, ale už si nestěžuj, dostal si jedlo, ticho. Aj, aj. Oni všichni potřebují jídlo, ale brokovnice up. Ten tam musí dojet každopádně.
To bych asi měl třeba více dávat jídlo těm, co to potřebují asi, nebo kteří mají lepší odměnu, ale tak já chci všechny. Podle mě to jde, že všechny zachráníte. Já mi napsal, že se mám s 5 týpkama dostat do metropole. S 5. A teď jich 5 mám. Jenom jídlo už fakt nemám. Jsme tu. Pěkně. Potřebuji jedlo. Jinak zdochnem, jak děti v Afrike, ale tady si nemůžu napsat na podporu Evropské unii. I když... O, šéfe s brokovnicí, máš pistolku? Máš. Tam bylo napsané snowman, vážně? Do you want to build a snowman? Nein. Kam si mi... Co to je za znak toto? To je ble. No tak, jak jsou tři dveře. XL-ko. A dokonce tam byla bedna. Zvuky jsou pěkné a mapa tež. Líbí se mi grafika té hry strašně. Old něco. To je poklop, aha, tu má výdem, no. Je zase jenom po tady toho horu je prostě obří komplex, o kterém nikdo neví. Aha, dobré, no. Tohle jsem tak trošku neč. Tak tohle se mi ale vůbec nelíbí, jak. Vůbec se mi tady toto nelíbí a všude je tady ten blbý znak, divný. For fun. Že jste to? Kdyby se něco otevřelo. Můžu zazvonit ještě jednou? Ne. Jsem si jakoby dveře se otevřely. Ale jak si nevidím rozdíl. Bože, cože? To jako tady seděli lidi a oni je zhodili dolů? Chci mi, že tady dělali pokusy na dělidech. Co to je za suku? Nějaká vlasatá suka. Tři najednou, tři potřebuješ. No a padej pryč. Krysa. Cold sky, halo. Co si tam polovinu těla akorát? No, já nemůžu utočit! Suck my dick, nemohl jsem utočit. Aspoň začínáme tu. No tak. Já se nemohu točit, přísám bohu. Mačkal jsem pravé, jak při klikací hře.
Pěkně. Jenom jeden hit jsem dostal, jenom jeden hit. Já jsem třeba čekal. Nezabije mi to, že ne? To si ale beru sebou, že? To beru dom. Suka. Já nemám rád ty rychle, když tak řeknu blbky, nebo já nevím, slušně, prostě ty jeble kokotky. Nelíbí se mi, když nevidím pod sebe. Že to nefungovalo? Aha, nějaká černá hmota, pěkně. Aha, co to je tady toto vpravo celé? Oni tady jako vyráběli tu černou hmotu, nebo co? Já to nechápu, ten příběh je složitý na mě, to si budu ještě muset celé přečíst na Wikině. Možná je to úplně jednoduché, no já jsem prostě zase debil. A jo, vlastně já jsem mohl použít tu pažbu, že? Zase na zabíjení, a já jsem ji zase nepoužíval. Aha, tu už zase nic není. To vlastně je zase takový ten typický příběh, kdy vy jste normální člověk, co dělá normální práci. No, ale kolem vás jsou sami retardí, idioti. To je pěkné. Nějací záhadní. Doktoři, vědci. A vlastně vy nevíte nic, ale vy jste tak inteligentně našeho přijdete. Umíte se zbraněma, samozřejmě to nevidět, že tady šéf z brokovnici chodí. Pažbou to klatí jak šéf. Dodávku bere. Nemůžem brát dodávku. Můžeš skočit? Ne. 6, 4, 8, 4. Nevím, poslední dobou jsou ty stanice nějaké moc jednoduché. Až se mi to ani nezamlouvá robic. Dobré, šíň asi zdechnete, že? Ty brzo jo, teda. Co je tohle? Mám metku, jo. To mě vůbec nebaví tady toto. To staraní se o ten Black Zone a tady v té minihře, jak když tak řeknu. Kam teď je, nemůžu se pojádat, nebo? Když se někdo potřeboval jídlo, ne? Teď jsem se díval před chvíli. Jo, ty. A pak tady ten týpek ještě. Pěkně, no, tak to máš asi poslední dávku, brácho. To je kancur. Oni strašně krvácí, bože, vy jim prostě zacelíte ránu? A nevím, oni si ji rozškrábou, nebo jako co? Jak daleko? Už. Ještě tu nejsme, že? Ne. Prostě my se do té metropole nedostaneme, já jsem se tam chtěl dostat ještě dneska. Nemám ani náboje v pistolce, geniální, úplně. Že budu muset požádat brokovnici jak kar.
Jo, za 20 minut se vrátím, no. To asi nic. Fuck the Guardian. Nečtu nic. Žebrák malý a já že jsem našel do pistolky náboje, tak jsem úplně v klidu. Ještě jednou nám vyběhne armáda malých retardů. Tak to mě zabiju všechny liliputy na světě, to asi ne, těch je moc. Možná vezmu tank. Tam je klíč nebo to je náboj? To je náboj, že? Jo, akorát já jsem retard. Kapete, to jsou, tu je munice, prostě to nemůžu vy, to nemůže vybouchnout, ne? Ten barel si kde schoval, když si lezu? Easy. Já mám sapik! Wow! Já jsem právě něco vystřelil. A to nevádí, ne? Co se může stát nejhoršího? Počkej, jako teďkom už nemám pistol, já mám prostě samopal? Já jsem to věděl, já jsem to věděl! Já jsem si úplně říkal, že toto není legit, toto, prostě milion dveří, není legit. Já jsem prostě čekal akorát, že po cestě, když půjdu, tak vybafnu, a ne, že až otevřu dveře, dějte se na mé životy, prostě jo, lo. To mi nedožene. Jako moje životy jsou takové, že kdyby mě dohnal, tak asi končím. Buchni už. Co je, hm? Jen to chtěl celé odpalit, jo? Dobré, jdu pryč, hned. To jako ani se nebavím. Odsud jdu hned do hajzlu. To je na to normální hapečka, abych to dal zdržovat. Blbé dveře, fakt. To je normálně... Ještě, aspoň, ale zemřel jsem hrdinský sebevraždou, kam jdu. Životy, to je prostě jak když... Když hraješ, já nevím, jakou mobu, to je úplně jedno, jestli lolko, nebo dotu, nebo cokoliv jiného. A přežiješ fight, že si 10 apečky a máš je do chatu, easy. To je jako, co jsi zkoušel, starý, já jsem profík. To mám vypočítané tvůj damage, všechno, to si prostě tam vyodmocníš, vynásobíš. Oba dva, metku. Sprintu, jak nejrychleji můžu. Já vím! No, a teď už je jako problém s jídlem, no. Kdo ho prostě bude potřebovat plnit, ten ho dostane. A my už tam jsme! Dvě jedla! Dvě! Ty ho potřebuješ? A ty? Jo. Tady ti dva se znají, nevím proč.
On to potřebuje nejvíc. Tady ti nějak musí prostě vydržet. Nevidím! O, oh, rychle, on umře! Fuck you! Au! Prosím, neříkejte mi, že to musím čistit. Jenom mi dejte prachy, dejte mi všechny vylepšení, všechno a už mě jich zbavte. Jo! 657 dolarů. A co je ten upgrade? Jako jsem si odemkl, nebo? Tady ještě jdem nakupit, hledáme metropolu a jdem. Save us, halo. Jo bože, ticho. Ne, já vím! Tento mačka bych to zrychlil. Ne, abych to přišel znovu. A, všechno vyberu. První všechno vyberem. Tak, pěkně. Tam nahoru se ještě pojáme, než půjdeme tady se těma, to vypadá moc důležitě tady. Já je lehčí na přebíjení, fajn, dobře. Ten jí tu nabaluje. Což je ten modrý bus, on říká zeleným, ale já nechci jít zeleným hned ze startu, co to je vpravo? Nic. On čeká, že tady do toho heče, ale tam můžu třeba vyjít. Je mi to k něčemu? Ne, nemůžu kupat kraviny, dokud nemám jídlo. Dobře, říkám, že si to na nakoupit jídlo, já fakt žádné už nemám, ale. No tak, to se nikdo nemá. Co to je toto? To jsme moc nepořídili, no. Jako jestli se to nedá koupit jídlo, tak končím, jako jak mám potom převážet lidi. Nošení pozdechaj. Ty noviny nebudu kupovat. Já nechápu, k čemu ty noviny jsou, já si je možná koupím až na konec. Ne, nechápu, co tu jde, ani mě to moc nezajímá.
Jak či to můžu rozbít zeď a házet? Aha, tu můžu jít, tak tamhle ještě, tamhle. Co je na konci té ulice, mě spíš zajímá. Nic, bus. A proč tady můžu rozbít zeď, mě zajímá. To není legit, tady to město. Tu vůbec nic není, tu si nemůžeš koupit jídlo nic. Prostě tady nic není. To je nějaké moc bejterské. Aha, tak ten ba... A dobrý song. Počat? No. Nevím, jestli mám jít nahoru nebo doleva. Tak tam ne. Toto mě zajímá, tam se něco nedá vybrat dole. Dejme tomu, že maminka asi nechystá večeři. Tu jsi v bezpečí, ale proč tam dole jde rozbít zeď, když já nemůžu používat pěsti, když jsem v sejfu. Nemůžeš, když vykám teď právě, tak to nic nedělá, ale tam doleze prostě rozbít zeď. Jedna, dva, nic, prostě nemůžu koupit jídlo. Ne, to je prý nejvíc safe město, co tady v té hře je, co teda říkali lidi. A já nemůžu koupit jídlo. Jestli jsem to někde přešel, tak se mě jdu zabít. Nic tu není na prodej, nic. Diváci už tu nejsou. Devět, dostaneme se do vaší stanice a to ukončím, no. Jenom prostě fakt nemám nic. Dobrá jako topka, no. Jeď, Belus. Teď nikoho nemám, ne vůbec v tom vlaku, doufám. Myslím, že ne. Jedu sám, easy. Budem natahovat tady tu kravinu a dobře. Dáme chill. If you can read this, you are in danger, hey! Jako danger je moje druhé jméno. Ale někdo napísal. Rychlo. Já jsem co si udělal, takže startuju Guardiana, jo? Teda strážce, vypadal tak. Myslím, že byl konec. Je to nejisté. Jdeš na sever? Jo. Mělo by tam být bezpečné, doufám. Get your fly. Pěkně.
Neříkám nic, dobrá raketka. Ale já tu mám problémy s vláčkem, jakože musím natahovat páčku. Je to buchne tady vzadu, nebo? Sluníčko svítá. Neříkám nic. No, dobré, víš. Být takový vlakový strojvůdce. Vlastně jenom chodíš, takhle natahuješ páčku, co tam někde je, prostě na stěně. Aby tady byla fajfka, jedeš si, víš, vlak jede sám, dívej se, ty jsi úplně chill. Tam v kabině ani nikdo není, já už jsem tu, tak natáhneme ještě pružinu. Zahukáme, aby všichni věděli, že jedem. I ti negři, co nás tu zabít. Pokud to je nějaká safe stanice, tak ještě počkám, ale o tom už dost pochybu. No, není to safe stanice, takže tohle je pro dnešní epizodu všechno a zítra bude další, měla by být, topka. Zkusím natočit a potom až vydat, to by bylo nejlepší, je? To by bylo úplně top, možná v jeden den to bude, oboje. Tak se mějte a uvidíme se do dalšího videa, čest!